Naposled jsem ho viděl v jeho nové kanceláři. Hledal v novinách, zda píší něco o našem novém československém kulturním a informačním středisku v Budapešti. O jeho středisku, o domě, pro který žil. Víš, říkal mi, když hleděl do zimní budapešské ulice, teď už se snad můžu ohlédnout zpátky. Poprvé přišel pracovat do Budapešti jako mladý diplomat v září 1950. Československé kulturní a informační středisko zde bylo otevřeno o půl roku později. Dlouhých 37 let potom pracovalo ve stejných, stále těsnějších prostorách. Doktor Jaroslav Musílek tady všechna ta léta nezažil, ale oblíbil si tohle město a tak se sem vrátil. Do úzké staré kanceláře, ze které pořád odbíhal, protože po telefonu, jak říkal, se tahle práce dělá. Ale vrátili jsme se do budovy starého střediska. Na podzim 88 nadešel čas, kdy bylo potřeba se s ním rozloučit. Připravovala se poslední výstava v jeho prostorách. Možná trochu symbolická. Výstava z naší lidové kultury. Člověk se musí pořád učit, řekl mi druhý den po jejím zahájení ředitel střediska. Zděsil jsem se, že nám na podzim posílají kraslice. A podívejte, oni se nejlépe prodávají. Ale v Budapešti se naše zboží vždy dobře prodávalo. I v tom starém nevyhovujícím obchodě vzdáleném od střediska několik ulic a náměstí. Pracovní zázemí našeho střediska bylo totiž rozptýlené po celé Budapešti. Činnost našich kulturních a informačních středisek se ale neomezuje jen na hlavní města. Typické maďarské městečko Sümek leží na sever od Balatonu. Tady se pořádal Den československo-maďarského přátelství. Na koncert naší jazzové skupiny měla přijít místní mládež. Jenže život si někdy prosadí překvapující variace. Slovo mládež bylo někde někým přeloženo jako děti. A sál naplnili školáci sotva odrostlí máminým sukním. Nevadí, řekl tehdy ředitel, mládí je potřeba pro vzájemné přátelství získávat od nejútlejšího věku. A tak odložil připravenou přednášku a začal dětem povídat o naší vlasti. A hudebníci vybrali ze svých not melodie dětem bližší. Ale život je jako počasí. Nesvítí pořád jen slunce. Dostavit se na správu našich zahraničních kulturních zařízení v Praze pro něj v poslední době znamenalo zpovídat se z toho, proč ještě není hotova nová budova našeho střediska v Budapešti.
co má člověk povídat, říkal mi. Že osvětlovací těleso pro výstavní sál se ukázalo být příliš těžké. Staré stropy se musely složitě zpevňovat. To uběhlo týdnu, než se to vyřešilo. Nebo jak spočítat, kolik dnů ztráty způsobily vyboulené parkety? Jaký je vzorec pro výpočet zpoždění, kde je tolik neznámých? A pak na tobě chtějí sečti a vyčísli. Přes všechno se tempo dokončovacích prací zrychlovalo. Nové Československé kulturní a informační středisko v Budapešti dostávalo definitivní podobu. Pracovali tu vedle sebe Češi, Slováci a Maďaři. Čas slavnostního otevření střediska byl se závěrem roku konečně v dohledu. Už se připravovala první výstava v nových prostorách. V lednu 89 se přestěhovali lidé, knihy i obchod. Všechno do jedné krásné historické budovy na Rákociho třídě v centru Budapešti. Palác z první poloviny 19. století je postaven do tvaru U. Býval v něm kdysi hotel, ve kterém žil slavný maďarský básník a revolucionář Sándor Petőfi. A tak přišel den, kdy se čas složité rekonstrukce starého paláce naplnil. Budapešti ještě vládla v té době letošní podivná zima. Studená šeť zahltila oblohu, nábřeží, ulice i římské památky. Bylo 8. února 1989. Československý velvyslanec v Budapešti soudruh Vlastimil Ernberger spolu s ředitelem střediska doktorem Jaroslavem Musílkem přivítali soudruha Matěje Lučana, místopředsedu československé vlády, a soudruha Imre Požgaje, státního ministra maďarské vlády. Vážení soudruzi, milí přátelé. Vážený soudruh Lučan, vážený soudruh Ernberger. My vás tu potřebujeme, řekl mimo jiné jeden z nejvyšších představitelů maďarského státu. Bez vaší kultury bychom byli chudší. Maďarské sdělovací prostředky pak přinesly o našem novém středisku v Budapešti mnoho pochvalných článků, ohlasů a informací. Tak teď už mohu klidně odejít, řekl mi tehdy jeho ředitel a pak ještě jednou naposled dodal, ale stejně tu nechávám kus svého srdce.